Až se budete někdy toulat vesmírem, vemte to přes Mlečnou dráhu. Po několika milionech světelných let to střihněte doprava. Pak pokračujte dál za malým světýlkem jedné hvězdy. Tu obíhá takový prťavý planetární systém. Už vidíte, ne? Na třetím místě od Slunce. Tam se nachází takový malinkatý modrý čuflík. Nebojte se a podívejte se blíž. Na povrchu toho drahokamu se nachází několik docela velkých kontinentů. Vidíte? Tam je Afrika, omývaná Indickým oceánem. A tady dole to je ostrov Madagaskar. A nad ním, docela daleko od jakékoliv pevniny, leží takový malý zázračný ostrov. Pojďte, podíváme se blíž. Vidíte tu mělkou lagunu, obklíčenou roztrhaným pruhem pevniny? Je to něco jako podivné město, které vyrostlo z moře. Ale bacha, tady žije hodně zajímavých týpků. Najdete tady caparty, hrající si na písku, mamky, tačky, klaďasy, ale i derebáky, pobřežní hlídku, leteckou hlídku, neúnavný pracovníky, školáky i šťastné rodinky. Ale to už jsem svůj příběh trochu předběhl. Pojďme se trochu vrátit v čase. Ne, pojďme ještě kousek. To už je zas moc. Jo, tak, tady jsme správně. Ano, tady to všechno kdysi začalo. Před 70 miliony let, v době, kdy se ve vzduchu ozývaly děsivé pokřiky pteranodonů, největších létajících tvorů, kteří kdy na Zemi žili. Ale pozor, ani tyto příšery neunikly rodinným povinnostem. I oni se museli řádně starat o svoje hladové krky. Asi byste nevěřili, že byli nejbližšími příbuznými dinosaurů, co? A nebyli to jenom bravurní letci, ale také skvělí lovci. V této době chtěl každý jen na někoho sežrat. A nebo byl sám sežrán. Možná byste se teď měli dobře nadechnout. Ponoříme se totiž hodně hluboko do tajuplných a neznámých hlubin prehistorického oceánu plného podivných tvorů. Lampovník. Je jako vždy při chuti, ale dnes tady není něco v pořádku. Se konečně dostalo z hlubin až na povrch a to pomohlo vzniknout tisícům nových ostrovů. V průběhu milionů let se i kontinenty daly do pohybu a začaly vznikat nové světadíly.
Jedním z žijících pozůstatků této ohnivé doby je unikátní, úplně odlehlý ostrov. Ten ostrov se jmenuje Aldabra. Krátce poté, co tento gigantický atol vznikl, se ale do něj pustily vlny a vítr. Zbyl na něm jenom písek a zvětralé korály. Nakonec i atol sám zmizel pod hladinou moře jako bájná Atlantida. Toto záhadné zmizení se odehrálo už 6x v průběhu mnoha milionů let. Naposledy se Aldabra vynořila před nějakými 6000 lety, ve stejné době, kdy Egypťané stavěli pyramidy. Tehdy ale vypadala jinak než dnes. Na počátku to byla jen hrouda holého lávového kamene, na kterou postupně stěhovaví ptáci. No, však víte co. A jak ten ostrov celý pokálili, tak tam s tím trusem zasadili semínka rostlin a všechno se začalo zelenat. Tak jako předtím. Tento atol má téměř největší mořskou lagunu na Zemi. Díky přílivu a odlivu se dvakrát denně proměňuje v jezero a z jezera zase v poušť. Z ptačího pohledu dobře vidíte trhliny v kruhové korálové hrázi. No a právě tudy se dvakrát denně doslova valí miliardy litrů vody. Lidé tento opuštěný ostrov objevili v 16. století, ale jejich pokus ostrov ovládnout se jaksi nezdařil. Rozpadlé chatrče a opuštěný kostel. To je všechno, co tady po lidech zůstalo. Nezvaní hosté tady lovili želvy a když je téměř vyhubili, přivezli sem kozy a prasata. Jenomže ty tady také nepřežili. A bylo po obživě. Ostrov dnes patří hlavně těmto obyvatelům, kteří se mezi sebou mají docela rádi. Nejmoudřejším ze všech je tady stoletý želvý samec, já mu říkám Elvi. Toho tady nikdy nic nerozhází. Je to takový dobračisko od kosti. Žije vám už vedro? Aldabra má v okolí dost místa ke schlazení. Pod vodou jsou v okolí Aldabry kilometry předměstí, protkaných tucty postranních uliček. A že se i tady dějou věci. Život v tomto království tepe všude, kam jen oko pohlédne. A hele, známá tanečnice, Medúza. Tyhle rozevláté holky jsou tady nejen obdivované, ale dost často i obtěžované. Zdá se, že jim vůbec nevadí, když si z nich sem tam někdo kousek už dípne.
Tahle kráska se dnes docela nudí a neví, co by. Takže si nad útesem jen tak lítá, jako v nějakém horkovzdušném balónu. Dneska se rozhodla zaletět si ven, na otevřené moře, kde jsou často velcí, ostří hoši. Tam se za ní hned tak nějaký prťavý uždivovač nepustí. Ale, máme tady nápadníka. Vlastně dva nápadníky. I tento fešnej neokousaný medúzák se snaží dostat do její přízně. Promiňte, vy jako plavete stejným proudem? No pardon, já jsem sice okousaná, ale za to tančím a líbám jako bohyně. No já, jakože bychom mohli třeba to, co? Hele, odprejskni ty zoufalej vychrtlíku. Božská medúza dává panu Jehlovi jasně košem. No nic, já se vnucovat nebudu. A vůbec stejně nejseš můj typ, vlastně ani můj druh. Tak čau, ty rosolovatá nádhero. Červená drobotina se tady na útesu počítá na miliony. Tahle nenechavá partička věří, že v davu je bezpečněji. A asi mají pravdu. Starý nevrlý Napoleon. Ten je ale raději vidí dál od své korálové zahrádky. Jeden nikdy neví, co vyvedou. Vsadil bych se, že každý z nás určitě znal nějaký starý opuštěný dům, o kterém jsme si mysleli, že v něm straší. Tak tady je to tahle stará loď, spočívající hluboko na mořském dně. Všichni mořští obyvatelé mají vždycky Vánoce, když jim nešťastní mořeplavci pošlou dolů takový dárek. Vrak velké lodi pro ně znamená nové hřiště a pro korály další prostor, na kterém se můžou rozrůst. Korály si tady brzy postaví novou čtvrť a s tou přijdou noví obyvatelé, tedy jídlo. A kde je jídlo, tam je vždycky i tenhle nenažraný kanic. Teď ještě není čas k večeři. Ale jen počkejte se západem slunce. Vezme kuchyň pěkně útokem. Vypadáte jako nějaké podmořské souhvězdí. Ale je to jen běžné rybí shromáždění, které je neustále v pohybu. Na kapitánském můstku to vypadá na malou vzpouru, ale jen klid. Tahle drobotina nemá šanci převzít velení. Školáci jsou jen veselí a v pohodičce, protože je den. A když zůstanou pohromadě, nemusí se ničeho a nikoho bát. Tihle mrňouskové ještě dovádějí, ale brzy se začne smrákat a bezstarostným rádkám bude pro dnešek definitivní konec. Ta stala noc, a tedy čas, kdy toto místo
zvládnou hladoví dravci. Někteří mají štěstí, protože nejsou na jídelníčku. Hopla, tak to se nám moc nepovedlo. Ale podívejme se, koho pak to tu máme. Starý lovec kanic. Před ním je potřeba se mít velmi na pozoru. Pan Kanic totiž na nic nečeká a jde rovnou na věc. A pan lovec našel chytrou skrýš. No, hodně štěstí, holky. Tak teď dávejte dobrý pozor. Hopla. Tomu se říká rychlé občerstvení. Hele, kámo, tenhle není na jídelníčku, tak sklidni hormon a mazej jinam. Mazej. Chytrák Kanic se znovu schoval do křoví. Jeho kořist je opět skoro na dosah. Tak teď, anebo nikdy. Ale kus. Ach jo. Do prkinka. Vypadá to, že se teď budu muset spát salátem. No, napřed kromě toho salátu možná trochu moc. No, trocha vlákniny. Navíc ještě nikoho nezabila. Ale tohle je fakt humus. Fuj, tajvl. Asi půjdu hodit šavly. Predátoři, nepredátoři, tahle bláznivá malá sepie se rozhodla, že si vyjde jen tak klíďo píďo na půlnoční procházku. Její zvídavý nosík je dnes obzvlášť čilý. Nejhorší je, když vás takhle někdo probudí z tvrdého spánku. Chudák chňapal. Velká huba Kanic má dnes opravdu jaksi spackanej den, tedy noc. Vypadá to, že všichni jsou tady buď moc jedovatí, anebo malí na to, aby se dali zblajznout. Ale Kanic to nevzdává a plave ode dveří ke dveřím. Tyhle týpci jsou příliš škaredí. Dobrý úkryt, pane Čtverzubec. Špajska je dneska fakt pěkně vymetená až na tohodle prcka. Kruci písek, to snad není možný. Že bych tady nic pořádného nezblajznul. Hej, já jsem malej, škaredej a vůbec nechutnám. To vidím, ne, nejsem slepej. No, ty seš ale taky nádhera, fuj. Smolař Kanic má v rukávu už jen jedno eso. Jako kouzelník vyčaruje clonu z písku. Tím dokonale zmate svoji oběť. Ještě zelenout? Přiblížit se a... Jupi, Véča. Ostrov, ten velký čaroděj, spustil své každodenní představení. Jako vždy mu stačí jen chvilka na to, aby vypustil lagunu a proměnil ji ve vyprahlou poušť.
Všichni teď musí nějak přetrpět neúprosné vedro. Teď musí jen čekat. Každý tvor a každá rostlina tady mají s oceánem chytrý vztah. Například tyto mangrovníky. Tyčí se do výšky nad hladinou a z větví jim visí dlouhé lusky jako tropické fazole. Ale tenhle chytrý strom je ještě chytřejší, než si všichni myslíte. Kořeny mangrovníku jsou v podstatě takoví obojživelníci. Cítí se jako doma ve vodě i na souši. S příchodem přílivu strom uvítá každý chladný doušek životadárné vody. To platí i pro ptačí kolonie. Zkrátka, příliv pravidelně zachrání všechny. S vodou připlavou do laguny i miliony ryb a na ty tady všichni čekají. A když se konečně zvedne vítr, vzduch zavoní potravou. Jo, to je chvíle, na kterou všichni tolik čekali. Hej, všichni, připravte se! Voda už zase teče! Dámy a pánové, velká show právě začíná. A není to jen tak ledas jaká show. Hraje se tady dvakrát denně už miliony let. Ale toho, který to tady řídí, toho tady nikde nenajdete. Ten je odtud vzdálený několik set tisíc kilometrů. Uhádli jste? Je to měsíc. Jak pluje po nebi, jeho přitažlivost působí na vodu a vyvolává příliv. A ten je tady pak doprovázen hlasitým sborem červenonohých terejů, hnědých nodiů a fregatek. No a teď, když máme lagunu pěkně plnou, pojďme se znova podívat k mangrovníkům. Jo, mangrovník, to je filuta. Dokáže otáčet listy tak, aby na ně horké slunce nepražilo. A taky dokáže zavřít pory, aby pitná voda zůstala v pletivech uvnitř a neunikala ven. Tihle hoši jsou fakt borci. Dokonce i sůl ze sebe umí vyloučit. Jejich kořeny jsou potažené voskovitou látkou, která působí jako filtr a činí je voděvzdornými. Tím se eliminuje 90% soli. A ten pacholek mangrovník pak pošle tu zbylou sůl do jednoho jediného stárnoucího listu. Ten chudák tu sůl vstřebá a tím umře. Potom odpadne a odpluje i s tou solí pryč někam na otevřené moře. Docela frajer. Je to vlastně takovej statečný obětní list záchranář. Brý ráno. Hej, osobo, povídám. Brý ráno. Ach jo, tahle partička chrní, jako když je do vody hodí. Tahle rodinka měla klid, dokud nepřišel špicl chřástal hledat nějakou tu blechu ke snídani. No jo, když je vám přesto, vstávání už nejde úplně samo. Ale stačí jedno protažení a zívnutí a pádí se na snídani. Dnes se určitě zase podává želví travička.
Starý želvák Elvy se po snídani žene jako pominutý. Má pro všechny důležitou novinu. Dámy a pánové, budeme mít přírůstek do rodiny. A je to tady. Je to holka. Mámo, máme holku. Počkat. Ono je jich tam víc. Hele, je tu i brácha, tyjo, dvojčata. Ne, trojčata. Ty brdo, čtyřčata. Ne, počkat, pětčata. Teda, co to bylo? Pěterčata. Ne, toto snad ne. Šesterčata. Ježišmar, ještě není konec. Jsou to sedmerčata. Máme 7 želvých miminek. Tačka Elvy ví, že jeho miláčci budou potřebovat pomoc v prvních pár týdnech života a taky rychle odvede do stínu. Elvy žije na Aldabře celý svůj život a dobře ví, kde tady číhá nebezpečí. Kdyby se některé z těch mrňat spadlo, lepší na to nepomyslet. Udržet tady dole pořádek, to chce celou armádu pracovníků. Tady je máme. Mangroví kraby. Já jim říkám důvěrně pahňáci. A je. Neúnavný špehoun Chřástal. Ten je vždycky tam, kde se něco děje. A zrovna dnes asi dostal chuť na krabí koktejl. Tihle pahňáci jsou pěkně hašteřiví kumpáni. Dokážou se hádat o cokoliv. Hádají se o bláto, kus klacku, místo ve stínu, místo na slunci, prostě o cokoliv. Dnešní hádka je o něco, co uvízlo v bahně a nedokázalo se z nich vyhrabat ven. Asi nějaká snadná kořist. Takže co pak to dnes na bahňáckým jídelníčku máme? Co pak to asi? Počkat. No, vypadá to, že se perou o nějakou mňamku, ale zatím pořád není jasný, co to. Špehoun šílí zvědavostí, co se to tam dole dneska děje. Konečně dozvíme, co to tam ti bahňáci mají za úlovek. Cože, krysa. Foj, tajbl. Fakt, že jo, krysa. No ještě, že jsme tohle nedali na plakát. Konečně si jeden z nich odnáší do kuchyně materiálek na krysí golášek. Ale krabí mamča mezi tím vyráží na cestu k moři s velmi cenným nákladem. Krabími vajíčky. Bohužel ale neunikne pozornosti ostrovní zlodějce. Tahle sástelý mamča má ale doma také několik hladových krků. Těm by takový čerstvý kaviárek přišel docela k chuti. Elvy mu je vše jasné. Zase bude nějaká mela. Chřástelý máma tak okrádá krabí mámu, aby svým dětem dala to, co k jejich růstu potřebují. A
tak, jak už to tady chodí, jedna rodinka bezkřídlých ptáků se dnes zasytí na úkor několika desítek kravů. Ale statečné bahňákové i tak zůstane dost vajíček, které odnese do moře k vylíhnutí. Přišla chvíle stěhování. A co se stěhuje? No přece voda. Celých 6 hodin trvá, než se laguna Aldebry naplní. Za chvíli se ale všechno otočí a celá se opět vylije do oceánu. A na téhle vodní rychlodráze se vezou miliony stvoření všech tvarů a velikostí. Tenhle chytrý kanic určitě používá zpětné zrcátko. Prout má takovou sílu, že jsou mu drobnější živočichové vydání úplně na pospas. Je to takový švédský stůl z plodů moře, s donáškou až pod nos. Je čas oběda a všichni se spěchají podívat, co je v nabídce. Ale poslední slovo tady mají jako vždy, no kdo jiný, žraloci. Když ti přijdou ke stolu, ostatní se rychle pakujou. No, já se jim ani nedivím. Při těchto žranicích panuje vždy takové vzrušení, že vlastně není jasné, kdo má žrát a kdo má být vlastně sežrán. Být u takového oběda, no, to pěkně děkuji. Nějak mi pro dnešek zašla chuť. No to je jiný kafe. Tady je klídek a pohoda. V korunách palem tady klidně najdete vyset netopíra nebo hodujícího kokosového kraba. Angličané mu říkají loupežník. Tenhle loupežník, říkejme mu bastr, někam spěchá. Jeho signální klepetu zvednuté k obloze oznamuje, že něco visí, nebo spíš smrdí, ve vzduchu. A taky, že jo. 3 obrovská želví vejce. Takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. A není žádným překvapením, že tím prvním příchozím je opět špicl Křástel. Jakoby neměli tyhle nelítací nádhery nikdy dost. Bastr to ale nevzdává. Výhružně zvedne svoje klepeto a... Tíjo! Ono to zafungovalo. Nestačí si svůj lup ani osát a špicel je zpátky. Bastr dnes prostě nemá svůj den. Místo toho, aby ty otravný ptáky odehnal, je jich tu čím dál tím víc. A jako bonus se přidali ještě holuby.
Ještě, že mám Buster tak dlouhé nohy, které vypadají jako klepeta. Hej, pípalové! Chcete vidět, co dokáže takovej velikej krab loupežník? Myslím, že ne. Tak mašte, ty nelítací chodící nádhery. Jo, Weiss, čí to byl zobák? Ach jo, další šrám na zadku. Špicl ne a ne odprejsknout. O tento vzácný nález je ale bohužel neobvyklý zájem. Takhle si tedy Buster svou velkou vajíčkovou loupež nepředstavoval. Takhle se nechat ponížit a od takových něcek, který ani neumí pořádně lítat. Proč jsem vlastně krab loupežník, když tady nemůžu ani pořádně loupit? Už toho mám dost. Jdu domů. A ty pípající zrzoune, si to klidně sežer. Hej! Stejně jsem je vlastně nechtěl. Klidně se s něma třeba udav. Bon appetit. Tak si to shrňme. Vyjdeš si na kokosy a cestou domů tě sprudí obří netopír. Pak narazíš na krásně smradlavý vejce, ale nemůžeš je uloupit, i když se jmenuješ krab loupežník, protože ti je sprostě čmajzny jakýsi drzej pták s ostrým zobákem, který ne a ne odletět, tedy odejít. A pak přijdeš domů a zjistíš, že máš k tomu ještě vyloupený kvartír. No to je fakt dobrý. No, to se mi snad jenom zdá. No výborně, to mi to tady rozkrádají i holuby. To je fakt super, úplně super. Hej, to jste si tady jako udělali mejdán, nebo co? Tak teda moment, vážení. Můžete mi věnovat chviličku pozornosti? Tady jsem doma já. Vyhloubil jsem si tenhle bejvák ve vápenci a udělal jsem si venku luxusní kokosový zápraží, aby všichni věděli, kdo tady bydlí. A kdo jsi, ksakruty? No, to je skvělý. Další pták. Předpokládám, že taky nelítací. Tak, už toho mám dost. A všichni ven. Slyšeli jste? Ven. Ty taky. Tak, a teď dávejte všichni pozor. Jestli okamžitě nevypadnete z mýho kokosového zápraží, zajdu na základnu k našim vědcům a řeknu jim, aby vás vyškrtli ze seznamu ohrožených druhů. To fakt myslím vážně. No, konečně. Zdá se, že to zabralo. Pojďme na chvíli opustit ostrovní hašteřivce a utečme raději do světa ticha. Kanic, parmice, chrochtal, ploskozubec, hamour. Ti všichni tady společně bydlí v úplný pohodě, jako by se nechumelilo. Někde jsem slyšel, že jenom člověk umí tvořit umění. Ale při pohledu na tyto korálové zahrady si nejsem tak jistý. Nemyslím si, že by lidé dokázali vytvořit tak podivuhodné a abstraktní město. A ještě k tomu tak úchvatné umělecké dílo, ve kterém se dá vlastně v pohodě žít. Tedy, pokud jste ryba. A
paní Tory. Ta se tu narodila a zná každý měkký korál široko daleko. Šušká se, že brzy vymění tento mokrý domov za suchou písečnou pláž. Ona si myslí, že je to tajemství, ale ví to už kdekdo. Bude z ní totiž mamča. To, co si myslíte, že je kouř ze špatně vytuněného auťáku, je ve skutečnosti písek z korálových polypů, který si tenhle snaživec celý den drtí k jídlu. Vlastně je to hlavně on, kdo v tomhle místě vyrábí písek. Ale nemyslí jenom na sebe. Tahle korálová sprcha je potravou i pro tyto obří mušle, které kotví dole na mořském dně. Vypadá to, že Tory povečeřela. A jak už to tak mámy umí, i ona poznala, že přišel její čas. Bez nějakého velkého loučení vyráží na ostrov, kde pod rouškou noci naklade do písku všechna vejce. A ještě za tmy se vrátí zpátky do moře, stejně jako to udělala její máma o generaci dříve. Když přijde noc, zábava a radovánky končí. Pro většinu ryb přišel čas odpočívat. Ano, i ryby spí. Tahle krasavice je perutín. A tahle podvodní příšera není had, ale muréna. Říkají jí slizoun. Slizoun je tady obávaným nočním lovcem. Slizoun dobře ví, že i malí perutínci mají jedovaté ostny. O ně nemá zájem. Ale za rohem spatřil lepší dobrotu. Tento ploskozubec je naštěstí ve své ložnici dobře chráněný a spí jako poleno. Velký lovec zkouší svoji originální hadí fintu. Jeho natřásání ale zaujme jen opodál okukující slečnu perutínku. Ta je v lovu ještě neskušená a ráda se přiučí. No. To jsem se toho naučila. Že bych slizounovi sama ukázala, jak se loví? Tak hele, sleduj mě, hade. Pojď, malej. Jejda, tak toho ne. Zkusím třeba tuhle fintu. Promiňte, neviděli my jsme se už někde? Aha, tak to asi taky nezabere. Tak holky, nedělejte fóry. Stejně to máte spočítaný. Tak pojďte, rybičky, pojďte. Volá vás maminka. No. Takže tuhle.
Nebo možná tamhle tu? Nebo radši tuhle? Ne, tam to bude lepší. Jo, tuhle. No pojď. Ernajs vedle. Doufám, že to Slizoun neviděl. Slizounovi se ale také nějak zvlášť nedaří. Je to někdy pěkná makačka chodit po nocích a žebrat to jídlo. Konečně. Aspoň malý předkrm. Zatímco se jeden předkrm ještě třepe ve stánu, další už se rýsuje. Vypadá to, že noční lovec konečně narazil na dobré místo. Tak dobré, že se na něm chce přiživit i naše začátečnice Perutýnka. Konečně dostává příležitost se ukázat. Tak teď to nesmím zpackat. Zkusím vertikální výpad. Hlavně nenápadně. Bingo. Dobrá mňamka. Není divu, že i malý Zoro teď znervózněl. Perutýnka je teď ve svém živlu. Daří se jí jedna trefa za druhou. Zoro teď raději mlčí jako ryba. Otevřená náruč téhle staré obří mušle už zachránila nejednoho uprchlíka. Tenhle nešťastník úplně zapomněl, kde je, a ocitl se v revíru Slizouna, a to nebylo příliš chytré. Nejrychleji zmizet z tohoto rajónu. Ale na to už je příliš pozdě. Slizoun je mu v patách. Tak to bylo jen tak, tak. Zoufalý a k smrti vystrašený zbloudilec musí teď najít úkryt za každou cenu. Ale tuší, že Slizoun tady zná každý kámen a tento útes patří v noci jenom jemu. Pojďme se raději podívat někam jinam. Perutýnka má pocit, že už loví levou zadní, ale... Kluci, já tu rybu spolkla. Oca, jsem... To nebyla ryba, ale mušla. No, pěkná trapárna.
A ještě k tomu před kamerou. Jestli tohle nevystřihnu, tak už si u filmu neškrtnu. Je úplněk a jako pokaždé za úplňku se písečná pláž Aldabry hemží mořskými želvami. Zdejší pláže jsou v noci ideálním místem, kde můžou želví mamky schovat své potomky. A naše známá to ví také. Tory stálo tentokrát hodně času a dřiny, než důkladně zahrábala všechna vejce. Po tvrdé noční šichtě se bude muset okamžitě vydat na cestu zpět. A bude si muset hodně pospíšit, aby to stihl včas. Při snaze vejce dobře zahrabat se dnes Tory dopustila velké chyby. Promeškala důležitý čas k návratu do moře. Odliv už hodně pokročil a místo vody teď narazila jen na suchá skaliska. Pokud nezvládne přelézt přes skály a vrátit se do moře ještě v noci, může to pro ní mít fatální následky. Ranní východ slunce je příjemný, ale na pláži je dnes nějaký velký povyk. A je asi zase nějaký malér. A taky, že jo. Busterův malý bratránek Louis se dostal do pěkného maléru. A prsty v tom má zase ten nelítací gauner Špicl. Ale tenhle krabík Louis má pro strach uděláno. Pro chvíle, jako je tato, si dal naštěstí pár lekcí sebeobrany. Ostrovní letka není z bojového stylu zákeřného bezkřídlého rváče vůbec nadšená. Plážové publikum musí uznat, že dosáhnout vítězství jen zobákem není zas tak špatný výsledek. Statečný malý Louis se ale ještě pořád nevzdává. No, asi nám už je jasné, jak to dopadne. Možná bude lepší, když se přeneseme jinam. Takže rozchod. Počkat. Pobřežní letectvo asi zpozorovalo ještě jiný boj. O kousek dál svádí těžký boj Tory, které se stále ještě nepodařilo vrátit se do oceánu. Odliv si dal dnes na čas a sluneční žáří ubíjí. Snaží se za každou cenu dostat se do moře, ale marně. Vyčerpaná Tory je teď beznadějně uvězněná na mělčině a nezbývá jí nic jiného, než čekat na konec. A ve chvíli, kdy už vše vzdala, přichází vytoužený zachránce. Měsíc. Jeho gravitace konečně převrací odliv v příliv. Jedna z největších sil nebes přišla právě včas, aby stihla zachránit život této k smrti vyčerpané matce.
Životadárný příliv tak opět zaplavuje lagunu a přináší tím i Tory zpáteční jízdenku pro návrat domů. Tory se přehoupne přes útes a zamíří rovnou do hlubiny, zpět mezi své staré, dobré známé. Všichni ji vítají, aniž by tušili, co všechno má za sebou. Teď, když už je konečně doma, si může oddychnout. Až teď je vlastně její mateřská mise u konce. Je ráno. A příliv Aldebry hraje opět podivnou hru. Tentokrát si vzal na mušku Elviho. Ten se dnes za odlivu vypravil na snídani příliš daleko. Byl tak daleko, že mu rychlý příliv odřízl cestu zpět na pevninu. Stoletý Elvi už není žádný mladík a překonat takovou vzdálenost se čtvrt tunou na zádech nebude jednoduché. Všichni černocípí žraloci na ostrově už vědí, že se tady schyluje k pěkné žranici. Elvi se teď musí rozhodnout. Pokud zaváhá, sílící proud ho odnese na otevřené moře a on svůj ostrov už nikdy neuvidí. Rozběsněná pobřežní hlídka věnuje tolik pozornosti Elvimu, že úplně zapomněla hlídat zbytek pobřeží. A to je velké štěstí pro tyhle želví novorozeňata. Elvi nespěchá a žraloky možná schválně zdržuje. Jako kdyby věděl, že tím dává šanci na život hromadě malých capartů opodál. A malé karetky mažou jako o závod. Teď už je nikdo nemůže chytit. Cestu do moře mají volnou. Žraloci konečně pochopili, proč Elvi a jeho soukmenovci žijí tak dlouho. Život v Krunýři jako ochranném brnění je přece jenom bezpečnější. To ale neznamená, že sem zítra nepřijdou hlídkovat znovu. Ajaj, ale tady se z písku líhnou ještě nějací další opozdílci. A ti se musí taky dostat k vodě. Ale hladová žraločí hlídka se rychle vrací na svá místa. No tak, prckové, hejpněte sebou.
tyto opozdilci je to teď závod, kdo bude v moři dřív. Karetky jsou teď v kritické situaci, ale těhle želví mrňousové nemají na vybranou. Zbývá jim jen jedna cesta. Žralci, tě nezůstávej svému jménu nic dlužně. Tahle holka měla štěstí. Jen jedné z 10 000 se podaří dostat do oceánu. A tou jednou je dnes právě ona. Nad lagunou Aldabry je dnes podivně zamračené ráno. Lítkující letka se chová nějak divně. Ptačí obyvatelé pokřikují jinak než obvykle. Něco visí ve vzduchu. Voda stále přitéká a nepřestává stoupat. Elvi neví, co se děje. Ale jeho instinkt mu jasně říká pustit se do jídla. Plní si břicho semínky a listy. Je to zásoba na horší časy? Zvědavost Elvy mu nedá. Spěchá se podívat, co se děje. A když se konečně dostane ke skaliskům, začíná mu být jasno. Hladina moře nezadržitelně stoupá a Aldabra, jeho domov, kde strávil celý svůj život, začíná pomalu mizet v oceánu. Jeho genetická paměť ale ví, na co se musí v takové chvíli připravit. Je mu jasné, že ho čeká dlouhá cesta. A když vlny Indického oceánu konečně Aldabru spolknou, život tohoto unikátního ostrova se přemění na život pod hladinou. A Elvi, náš želví hrdina, bude možná dlouhé měsíce unášen mořskými proudy. Poplave tak dlouho, dokud ho nezanesou k jinému ostrovu, kde se třeba stane patriarchou svého nového želvího království. Tak toto byl můj příběh o jednom úžasném a jedinečném ostrově v jednom koutě vesmíru. No dobrá, dobrá. Já vím, co chcete slyšet. No tak dobře. Tak jo. Všichni ti, o kterých jsem vám vyprávěl, ti kladěsové i lumpové, mamky a taťkové, školáci, dělníci a všechny rodinky, ty tady, teda vlastně tam, na Aldabře,
pořád ještě jsou. Stejně jako tam byly před stovkami tisíců let. Ale teď vážně. Zamysleli jste se někdy nad tím, kdo nebo co tímhle kotlem života hýbe? Ne, není to vůbec tak, jak byste si mohli myslet. Tak se dobře dívejte. Protože teď vám ukážu ten největší zázrak života v oceánech, o kterém jste určitě nevěděli a který jste nikdy neviděli. Asi tomu nebudete věřit, ale život v oceánech existuje díky miliardám malinkatých korálových polypů. Protože tito téměř neviditelní tvorečci jsou srdcem a duší života všech světových oceánů. A proto jsou to ti největší hrdinové mého vyprávění. Víte, ono je to tak. Jedné kouzelné noci, přesně ve stejnou chvíli, se nějak domluví měsíc z oceány a dá povel všem korálům k vypuštění jejich vajíček. A těch se pak chopí mořské proudy a roznesou je všude do okolí. Miliardy vajíček všech druhů korálů tak roznesou geny naděje na život v oceánech a tím i život na celé planetě Zemi. Takže až se budete zase někdy toulat vesmírem, vemte to přes Mléčnou dráhu a po několika milionech světelných let doprava. Tam najdete tu třetí planetu od Slunce. Takový malinkatý modrý čuflík plující vesmírem. A pak si vzpomeňte, že právě na něm je domov jednoho úžasného ostrova jménem Aldabra. The dark.